V roce 2019 jsme se na našem letním dětském táboře nechali inspirovat skvělou českou hrou Kingdom Come Deliverance. Připravili jsme celotáborovou hru, která zavedla děti do 15. století do zemí království českého. Během tábora jsme sehráli spoustu bitev, takzvaných dřeváren, kde se používají měkčené meče. Ale to samozřejmě nebyla jediná zábava, která na děti na táboře čekala. Inspirovaní alchymií, která je ve hře velmi pěkně zpracovaná, postavili jsme dětem tento alchymistický stůl a já vám teď ukážu, jak se na něm dali uvařit lektvary. Tak se hezky usaďte a jdeme na to. První, co musel mladý alchymista udělat, bylo důkladně si prostudovat recepis a připravit si byliny, ze kterých se lektvar vaří. Každá bylina pro vaření lektvaru byla představována barevnou koulí, takže pro lektvar obnovení života jsme potřebovali modrý koulený svlačec a zelený koulený vratič. Vaření lektvaru začínalo stejně jako ve hře tím, že jste museli najít správnou tekutinu jako základ pro lektvar a nalít ji do kotlíku. Pro náš lektvar bylo zapotřebí špiritusu, tedy alkoholu. Pro uvaření lektvaru ho bylo potřeba docela velké množství. To proto, aby si stůl vůbec všiml, že jste tam něco nalili. A to bylo poté signalizováno na ciferníku. A potom už jsme mohli rozpálit oheň pod kotlem, taháním měchu. Jakmile jste začali tahat, oheň pod kotlem se rozhořel. No a teď bylo potřeba udržovat oheň, dokud se špiritus nezačne vařit. Patrně už vám došlo, že náš alchymistický stůl nebyl nějaký reálný alchymistický stůl, ale celé to byl důmyslný stroj řízený počítačem. Už to vaří, už to bublá. A to je přesně chvíle, kdy je třeba tam dát první bylinu, přesně jak praví recepis. A samozřejmě také otočit hodiny, abychom odměřili jedno přesypání hodin. Po celou dobu vaření bylo samozřejmě nutné tahat za měch, aby nám oheň nevyhasl. A teď máme chvilku času, takže bych vám mohl prozradit pár technických informací. Celý stůl postavili Kuba s Evkou a použili k tomu polystyrén, stavební lepidlo na polystyrén, omítku, kousky břidlice a pořádnou dávku fantazie, úmu a šikovnosti. To, co vypadá jako hořící oheň, umělecky stvárnil Cak. Použil k tomu stavební pěnu, uhlíky z ohniště a barvičky. No a já jsem tam pak nastrkal ledky a rozblikal je. A hodiny už se dosypaly, takže je třeba dát tam další bylinu. S těmi bylinami to mladí alchymisté neměli taky úplně jednoduché. Museli je najít v okolí tábora, přinést je, znát jejich český a latinský název, použití a účinky. Teprve potom jim je mistr alchymista vyměnil za koulenou verzi. Jednotlivé součástky alchymistického stolu byly řízené mikrokontrolerem Arduino. Simulaci vaření zajišťoval vzduchovací motorek. O sledování bylin, které jsou zrovna v kotlíku, se starala webová kamera. Ke zjištění, jakou kapalinu zrovna mladý alchymista nalil do kotlíku, přispěly magnetická čidla pod každou lahví a senzor hladiny v kotlíku. O sledování měchu se také postaralo magnetické čidlo. No a k tomu jsme s Matějem spájili pár obvodů, všechno to zdrátovali dohromady a připojili k Arduinu. A Arduino samotné pak bylo připojeno k počítači, kde běžel software, který to celé řídil. Nakonec alchymista celý lektvar slil. Tím ukončil vaření. Stroj pak vyhodnotil použité ingredience a časy, po které byly vařené, a pokud to odpovídalo některému z předpisů uložených v databázi, ukázala ručička na ciferníku, který lektvar se podařilo uvařit. No výborně, uvařili jsme lektvar obnovení života. Úspěšný alchymista pak dostal od mistra alchymisty lahvičku s tímto lektvarem. A tu pak mohl použít v jiných hrách, například při dřevárně. A to je konec. Doufám, že se vám náš alchymistický stůl líbil, tak jako nám.